jenom levá půlka. Už se bolí hlava takhle, chtěla bych si dát takhle. Sníh vymáš. Mráz. Svahy. Sníh. Víla. Výlet. Lyžovačka. Sníh. Moc čumíš. Právě vyrážíme na sjezdovku, tati, co mi k tomu řekneš? No, dobře, díky. A nejsem lyžař. Všichni hodím ven, řeknu tomu, že je mokrý, těžký sníh, nebo je to čurina. A pro, vrať se pro prknosí. Je super počasí. Nádherný. Pozor, nevím, jestli jsi zahlídl sledující duhu. Duhu ne, nevidím. Jinak je to samozřejmě překrásně. Jasná, naprostá, zřetelná viditelnost. Jak vidíte, vidíte všechno, co je bílý. A co není, to nepotřebujete. Vlastně zelené mají dost. Taky bílej. Už taky bílej, ano. Ale vidíte, že tady je opravdu provoz momentálně, takže my si počkáme, až tady tahle fronta lidí přejde. Což jsou bratrně všichni Češi. Bratrně. A vidíte, že jich tady opravdu hodně.
Dojede. Jau. Jo, jede dobře. Pěkně, skočil si. Ale tam hodně tma na cestě, to jako jo, čelovka moc nepomáhá. Co si myslíte o podmínkách na stavu? No jakože to začátku je hodně stop, neměli byste už chodit tou cestou. Ale je to docela dobrý místo, se to hodně leskne. Ano, jaká je vaše výbava? Moje výbava je tady tento snowboard a helma, kterou vaše odnesu. A nálada? Nálada dobrá. Tak to je především to nejlepší. Děkujeme za rozhovor.